Duše má neznámá. Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u dalšího vysílání pořadu Duše má neznámá. Pořadu, který je pro vás zřejmě už neoddělitelnou součástí Rádia Bohemia, našeho středečního vysílání ze středočeského studia. A jako vždy u pořadu Duše má neznámá uslyšíte dva protagonisty. Budu to já, Aleš Svoboda, zdravím vás všechny a hned vedle mě sedí pan Vít Sirový. Zdravím vám též. Jsem nesmírně rád, že můžeme i v takových pohnutých dobách, které se teď dějí v mediálním světě a nejenom v mediálním světě, vysílat a ozývat se s jakýmsi zábleckem naděje, který bychom chtěli přinést dnes v tom našem vysílání obzvlášť silně, protože vnímáme společně s panem Sirovým, že všechno to, co je teď okolo nás v tom jakémsi prostoru mediálního světa, tak spíš směřuje k tomu, že vyvolává v lidech obavy, strach, beznaděj nebo jakési propadání do obav toho, co se bude dít zítra, za týden, za měsíc. A tak my bychom chtěli přinést v dnešním pořadu právě opak, a to, že budeme hovořit o naději, o odvaze, o všem tom, co člověk v sobě může zmobilizovat jako schopnost, jak vším procházet, jak odolávat všem obavám a všem jakýmsi nejistotám dnešní doby. A tak pojďme do toho. Naše povídání v minulých vysílacích časech jsme začínali tím, co se děje na nebi. Je i teď, pane Sirový, něco, co by stálo za zmínku? Opět byla objevena nová kometa, jmenuje se Atlas. Je to podle nějakého dalekohledu na Havaji, jako je to proti asteroidům testuje. Důležité je, že vlastně má ještě přídavek I4. Uvádí se, že by to měla být dlouhoperiodická kometa. Ta perioda oběhu by měla být asi tak 5,5 tisíce let. Zajímavé na ní je, že má oběžnou dráhu nebo ten tvar podobný takzvané velké kometě z roku 1844. Neví se, jak je velké její jádro, ale ta atmosféra, to znamená to, ten plynný obal, už je obrovský v této době. V polovině března se uvádělo, že má průměr asi tak zhruba poloviční šířku slunce. Obrovské, je to velikánské. Tím, že ještě je daleko, tak není vidět, ale už přesto je to takzvaná osmá hvězda magnituda, což je dobře viditelné pro takové ty výkonnější dalekohledy, ale už i ty, co mají lidé doma. Zajímavé na tom je, že se stále velmi zjasňuje. Pro ty vědce to bylo obrovské překvapení, protože ona se během krátké doby zjasnila, myslím, kolem 4000krát. A proto očekávají nebo předpovídají, že koncem dubna, že mohla být už pozorovatelná na večerní obloze pouhýma očima, jinak má nádhernou tyrkysovou barvu, zeleno-modrou, a už je tam vidět i ten ohon. Uvádí se, že by mohla být jednou z nejjasnějších komet posledních desetiletí. V březnu alespoň je zatím ta kometa v tak souhvězdí Velké medvědice. Lehce se najde, protože je to v podstatě jako vedle velkého vozu. Ten každý najde tady nahoře nad hlavníku téměř a kousek jako napravo, takže tam by měla být. Koncem března má vletět do souhvězdí žirafy, to je právě vedle toho velkého vozu. Tam by měla být až do poloviny května. Říká se, že nejzajímavější období k pozorování má být v první polovině května, že se najde nízko nad severozápadním obzorem souhvězdí Persea. A ty aktuální odhady maximálního jasu kometu v květnu se pohybují od té magnitudy plus 1 až do minus 5, kdyby dosáhla tu vrchní hranici, to znamená, to je to minusové, jako ten, čím je tam větší minus, tím je to zde svítivější, tak se uvádí, že by mohla být ještě jasnější než Venuše a viditelná i za denního světla. Samozřejmě je to otázka, jestli to takto bude, ale takto to předpovídají astronomové. Co je velmi zajímavé, že k Zemi se má nejvíce přiblížit koncem právě května,
a kolem Slunce má nejblíže proletět 31. května. Je to poměrně té vzdálenosti astronomických jednotek asi kolem 0,25 astronomické jednotky, což je pouhých 39 milionů kilometrů, takže blíže než planeta Merkur, než je oběžná dráha. Samozřejmě se neví, jestli tím, že tak blízko poletí Slunce, tak jestli to sluníčko ji natolik nepřitahne, že tam jako kdysi kometa Izon, že do něj vletí. Jednoznačné, že takto výrazná kometa něco přinese. Samozřejmě tuhle chvilku se bavíme o tom pozorování pouhým okem, což si myslím, že pro každého asi takové velmi pozbuzujícího, že něco takto neobvyklého se na obloze objeví. Hovořili jsme tady také v předchozích vysíláních o kometě, která se přibližovala v druhé polovině minulého roku a zdá se, že ona přinesla mnohé zajímavosti, když bychom měli odvodit z toho vlivu vesmírných těles, že se mohou dít ty věci tady na Zemi, tak vzhledem k tomu, že ona měla jakýsi vrchol v té prosincové části roku, dá se říct, že hned od začátku roku nás pronásledují velice zajímavé záležitosti. Na začátku roku to bylo velké napětí mezi USA a Iránem, pak přišly nejrůznější vzdušné turbulence, které byly prohánějící se nad celou Evropou a v zápětí na to se objevila nákaza nebo jakýsi proud toho virového onemocnění, o kterém určitě dnes ještě budeme hovořit. Co byste řekl, že v tom provozu těch vesmírných těles v sobě nese ta kometa, o které hovoříme teď, ten Atlas Y4? Je tam zajímavé, že je tam ta I4. Už jsme si říkali, že jsme vlastně ve čtyřkovém roce. Je zajímavé právě i mimo jiné, ona se objevila teprve nedávno, až v prosinci, koncem prosince minulého roku. To znamená, taky je to, řekněme, něco celkem nového. Jako nevíme, co přinese, ale každá kometa lze jí brát něco jako takový hvězdný posel. Ona od někud přichází, no přilétá a k té Zemi něco přinese, nebo ke Slunci. To dění, které už teďka je, tak bych řekl, napjaté až prasknutí, tak i už v této době si myslím, že už velmi intenzivně na nás působí, pokud se rozzáří tím jasem, který se předpovídá, tak můj názor je, že to něco přinese velkého, ale samozřejmě nevím, co to. Nemohu říci. Ono, myslím si, že už ta dnešní doba je taková pro nás na ty prožitky tak silná a teď hlavně nastávají vlastně velikonoční svátky, které to původní pojetí bylo oslava jara, protože bytostní se nádherně probouzejí. Každý, kdo se dokáže odtrhnout od těch světských a mediálních nějakých nesmyslů a vyjde do přírody, tak vidí nejen to nádherné světlo, jasná obloha, když nalétají letadla, vidí, jak všechno už se skutečně jako kdyby je nabité energií a teď to chce růst, chce to, ptáci zpívají, prostě všechno žije a to je to, co si myslím, už teďka je viditelné v tuto dobu. Tyto paprsky, víte, vždycky všechny, které přichází z vesmíru, ať už jsou to od komety nebo jiné, tak ty jsou povzbuzující. To je vždycky nějaký takový ten impuls k rychlejším změnám, k tomu pohybu vpřed, ale že se to kříží s tím lidským. A teď nemyslím jenom dění toto současné, ale ono vlastně to, co teďka přichází, už má nějakou tu příčinu v dávné minulosti. Uvědomí si, že kromě toho pozemských oslav jara došlo vlastně v tom velikonočním čase i brutální vraždě syna Božího Ježíše. A bylo předpovězeno, že vlastně přijde odplata za tuto osudnou, dalo by se říci, jako tragickou událost naší historie, která jednoznačně proběhla a v podstatě ten rozdíl v tom dění, ať už my si můžeme to stáhnout ke kometě, k jiným dějům nadpozemským, i v tom neviditelném světě, ve světě bytostného, je v tom, jak se k tomu postavíme. A když si vezmeme, jak jsme se postavili právě v době
Ježíše Nazareckého, když tu kráčel po zemi a v podstatě chtěl přinášet lidem mír, lásku, požehnání. A jak to dopadlo, tak když se člověk zamyslí, a to vlastně to je ta paralela mezi tím, co bylo a co je, tak co to vlastně způsobilo? Proč lidé nechránili ty světlé hodnoty a pravdivé hodnoty? To, co mě k tomu přišlo, že samozřejmě jedna taková ta zásadní věc byla lenost lidí, prostě nechtěli vlastně činit to, co mají, pohodlnost, měkčilost, ale hlavně ze strachu. Strach, bych řekl, je teďka v dnešní době tak obrovský, jak si, to se o tom budeme bavit, tak obrovské jako jeho intenzivní působení. Já píšu v posledním článku na svých stránkách o epidemii strachu a právě jsem přesvědčen, že tím, že jsou tak silně prožívané emoce, tak že to, co vlastně bude klíčové, jak my projdeme tím děním současným, a to už jedno, jestli je to to vesmírné dění nebo to pozemské lidské činění, je, jestli se necháme vtáhnout do té turbulence strachu, anebo jestli v sobě probudíme ty pravé hodnoty té odvahy, která překoná všechno. O tom už jsme tady mluvili mnohokrát v těch předchozích pořadech, ale přesto jsem přesvědčen, že stále je třeba připomínat, jak je strach škodlivý a co všechno způsobil, a naopak, jak odvaha nám pomáhá překonat všechny, jakékoliv obtíže. Vy jste zmiňoval to jarní období, ono je v tom našem rytmu, především té naší severní polokouli, nesmírně důležité, protože ono je jakýmsi vlitím nové energie, v nového života, nové síly, a každý, kdo se nenechal úplně teď ovlivnit vším tím zabýváním se těmi negativními nebo těmi destruktivními myšlenkami na to, co všechno se může stát a mohlo by stát, tak může pozorovat to, že krajem opravdu prochází bytostná jara a vlastně těmi svými nádhernými rukávy rozsévá všechnu tu živoucí, posilující energii pro přírodu, a kdo si udělal jen chviličku času, aby vyšel někam do lesů nebo luk na procházku, tak musí vnímat to, jak příroda, na rozdíl od nás lidí, je v tom nejsilnějším okamžiku toho svého probouzení se. Není to zvláštní, že právě v čase, kdy jsme v tom spojení s přírodním světem, také schopni čerpat z té přilévající se energie pro sebe, abychom vydrželi ten celý rok, tak většina lidí teď prožívá to, že nikam nechodí, sedí doma, sleduje nejrůznější zprávy a prožívá jakousi obavu o svoji budoucnost, namísto toho, abychom plnými doušky do sebe nechávali vlívat tu sílu života, té energie, která se probouzí. No, je to doslova až nepochopitelné. Je to něco jako, představme si, že se někdo topí v nějaké kalné vodě a teď je mu podáváno záchranné lano nebo pás nebo nějaký v podstatě prostředek, který ho z toho může vytáhnout a bude na sluníčku, a lidé jako kdyby to od sebe odháněli, všechny ty pomocné, protože bytosti skutečně pomáhají i tou radostí. Když slyšíte ty ptáčky, jak zpívají, tak teď to je velebení nejvyššího. A lidé to od se jako odsunují a dobrovolně, skutečně to je až neuvěřitelné, se zavřou do vězení těch svých domovů a sledují televizi a zprávy a v podstatě se dostávají už doslova do paranoidního stavu. To tím, že tento pořad je Duše má neznámá, má název, tak můžeme si o tom i popovídat, co vlastně se stalo, protože jednoznačně lidé, pokud nepochopí, co se to děje, tak to přejde až v takové, bych řekl, masové šílenství, to asi zřejmě si teďka jenom představit, protože právě ten člověk, když je v té přírodě a odevře se tomu působení, tak už teďka mu musí připadat to lidské činění, strašení něčím, jako doslova nepochopitelné, šílené. Takže ten kontrast mezi tím přírodním děním a tím lidským počínáním je teď propastný, obrovský. My budeme hovořit asi dnes, se toho dotkneme vícekrát, o té, my jsme to nazvali pracovně pandemie strachu, paralyzujícího strachu,
a budeme se snažit v tom našem povídání vlévat nějaké léky odvahy a vnitřního odolávání této pandemii, protože jsme přesvědčeni o tom, že to nejdůležitější se právě odehrává v našich nitrech a ve chvíli, kdy si necháme v sobě zlomit nebo nějakým způsobem otupit tu vnitřní odvahu a vnitřní sílu, tak se dá pak hovořit o tom, že skutečně prohrajeme mnohé bitvy a v tom životním elánu a v životním nastavení se sami vnitřně zdestruujeme do té roviny, že podléháme potom daleko více znásobeněji nejrůznějším okamžikům, které za běžného naladění a běžného nastavení, právě třeba pod tím prožitkem toho, jak je nádherně zářící jaro okolo nás v přírodě, bychom prošli s lehkostí a mávnutím ruky a bylo by to pro nás jen takové lehunké zastavení se nebo zamýšlení se, ale nebyl by to důvod k tomu, aby člověk v sobě nechal propuknout jakousi vnitřní obavu nebo vnitřní strachování se, které, jak mnozí naši posluchači vědí, při dlouhodobém nastavení začne skutečně rozleptávat naše vnitřní pochody natolik, že se zhroutíme jako bytosti, které se potom změní v jakousi snadno ovlivnitelnou nejistou bytost, která nemá vlastního silného postoje ve svých životních situacích. Tak je potřeba ještě přidat ten údaj, že skutečně to dění, které v tom neviditelném světě probíhá, tak už jsme tady o tom mluvili. Prostě co se týká těch forem, které třeba vznikají ze strachu, démonické formy, a už jsme tady bavili se i o fúriích a neví se vlastně o tom, nebo málo kdo o tom ví, a přestože na článkách Sestagrálu je o tom článek, že fúrie a tyto démonické formy strachu, že jim byla úplně už, že už jsou uvolněné, že už se vrhají na lidi a lidé se jim skutečně sami dobrovolně otevírají, to jako kdyby nabíhali na meč. A aby jsme ale dali spíš posluchačům nějaký takový výhled nebo aby pochopili všichni lidé, jak k tomu došlo, tak je potřeba si uvědomit, že i strach, samozřejmě tak ještě dodejme jednu věc. To, co se teďka děje, je cíleným dlouhodobým, nesmírně intenzivním ovlivňováním médií. My jsme mnohokrát mluvili tady, jak ovlivňování, jak je nebezpečné, a teprve teďka ale vidíme, jakou mají nesmírnou moc média, že dokáží většinu lidí ovlivnit natolik, že skutečně jsou v tom paranoidním staženém stavu, kde vůbec už nedělají nic na svoji záchranu, ale jenom se strachují. Ale uvědomit si, jak to vlastně vznikalo. Vy jste už tady o tom zmiňoval, že to je první z takových z těch stupňů, nebo když vzniká strach, tak je to takový to pochybování, obavy, tíseň. Pak už tam začíná jako taková nějaká bázeň, reálný strach, zděšení a pak už to vlastně následuje ta panická hrůza, což už je skutečně duševní choroba, to je úplně jasné. Důležité si uvědomit, jak se to k nám nebo k většině lidí dostalo. Přes rozum. Že lidé se začali obávat něčeho, co v podstatě je jenom, si přečetli si někde nějakou zprávu, když si trošičku lidé by si vzpomněli začátek ledna, kdy najednou ve zprávách pořád tam, já jsem nepochopil, co tam dělají, takový mě to přišlo jako smenouti ve skafandrech i v ulicích u nás, přestože ještě nikde nebyla žádná ani jedna jediný případ nákazy, běhali nějací lidé v pláštěnky, samozřejmě roušku, brýle a neustále se strašilo. Lidé začali přijímat určité informace a taky už jsme se zmiňovali o tom, jak nebezpečné jsou polopravdy. Nazvalo se, že koronavirus je pandemie. Jak to vzniklo? Aby jsme trošičku vysvětlili posluchačům, že kdysi dávno pandemie měla úplně jinou definici ve WHO. Odborníci uvádějí, že v podstatě tam získali
převahu lidé, kteří jsou nějak spojeni nebo lobují farmaceutický průmysl a že se změnila definice pandemie. Dříve tam muselo být obrovský počet nakažených a samozřejmě i velká úmrtnost. To nebylo. Naprosto neodpovídají ty čísla. Já přestože nesmírně nerad počítám a to se už dávno, tak z tohoto, kvůli tomu se začal zabývat počty úmrtí na různé onemocnění. Pokud by někoho zajímalo, tak mám to na svých stránkách www.vicirovi.cz poslední článek o epidemii strachu. Mám tam, jak se umírá na ty onemocnění rozličná i samozřejmě infekční onemocnění nebo onemocnění dýchacích cest a jaké jsou počty oproti úmrtí koronaviru za celou dobu, co v podstatě je reálně potvrzen. Chtěl bych ještě říct si k tomu rovnou jednu věc. Prosím vás, koronavirus není nic nového. On už je mnoho let známý odborníkům. Pouze je to nějaký nový druh a obecně viry se mění každoročně, protože pokud by se nezměnili, tak na ně lidé už neonemocní. Náš imunitní systém si najde na to tu odezvu. To znamená, v prvé řadě chceme říci, že se začalo vyhlašovat něco, co nebylo pravdivé. Neodpovídalo to té původní definici pandemie, ale z toho se vyškrtly právě ty důležité věty a řeklo se, že to je něco, co se objeví na všech kontinentech. Když svezeme jakékoliv onemocnění z těch nejčastějších rakoviny, srdečně cévní a další, samozřejmě jsou na všech kontinentech a nevyhlašuje se pandemie a číslo nebo počet těch úmrtí je mnohonásobně vyšší, třeba stonásobně, když si tak vezmeme. To znamená, první se začalo vyhlašovat, že nějaká pandemie, která není. Vlastně tak u nás se z té čísla nebo zájemci v tom článku se vyhlásila, když se tady objevila jaká, už nějaká první lidé, kteří se nakazili koronavirem, že je to epidemie. Zase to není žádná epidemie. Tohle je potřeba si uvědomit. Takže první vlastně ten boj, a musíme si představit, že skutečně to je boj proti lidskému, duchovnímu, takovému tomu vzestupu. Aby lidé se neradovali s těmi bytostnými v tom jarním nastavení, ale aby se zabývali něčím rozumově, tak pořád stále do kolečka všechny média chrlili po celém světě na mnoho miliard lidí informaci koronavirus, pořád dokola. Představte si, jak gigantické myšlenkové centrály musely vznikat, protože lidé se tím zabývali. Čím dál tím do toho vklali své emoce. Tam už začínal ten strach. A zase, to si představme ty obrovské gigantické centrály, které pokud se, nevím kolik miliard, ale můžeme si říct, že skoro většina lidstva o tom slyšela, denodenně intenzivně prožívá nějaký takový ten nepříjemný už skutečně jako kdyby od těch obav až po ten strach, jak se tím tyto centrály energeticky vyživují, jakou mají sílu. A potom v podstatě se stačí maličko odevřít, tím, že se člověk jako maličko bojí a že se tím začne zabývat a v tu chvilku se dostane do toho víru, jednoduše si to představme, je to jakoby něco, co člověka doslova zroluje, co ho to stáhne až dolů. Ten systém zase není nic neznámého. Už Hitler, když využíval, aby se dostal k moci, takový ten trik, že se snažil navodit stejnorodost myšlení těch lidí, kteří ho poslouchali. V podstatě vždycky to napřít na ten jeden jediný bod. Někdo to nazývá, že to je masová psychóza nebo masová sugestce. Už je to jedno, jak to nazveme, nebo prostě světová nějaká hysterická panika. Tak je to vlastně tím, že když hodně lidí tomu věnuje tu pozornost a intenzivně to jako ještě k tomu v citu prožívá, tak tu chvíli je to velikánská, gigantická mega energie, která skutečně vidíme, co vlastně způsobila. Mně přichází na to myšlenka, která souvisí s tím, co říkáte, protože můžeme si říci, že jsme generacemi, které se mnohokrát ve svém myšlení a prožívání dotýkali těchto forem právě tím, že mnoho lidí se zúčastnilo toho, že se stali konzumenty nejrůznějších katastrofických filmů a těchto filmů bylo natočeno velké množství a každý takový film, který oběhl tu země kouli, tak v tom diváckém myšlení byl
iniciátorem tvoření myšlenkových forem a myšlenkových záchvěvů, které se nashromáždily. A v tomto směru můžeme hovořit o tom, že se nám jako lidstvu vrací něco, co bylo v tom myšlenkovém světě spolu vytvořeno při tom sledování a mrazivém pozorování toho, co se dělo všechno v těch katastrofických filmech, které jsme mohli být nějakým způsobem, tedy pokud jsme na ně do kina šli nebo se na ně dívali, účastní. A zdá se, že teď se to vrací skutečně jak bumerang, který přináší do toho přítomného života nás, lidí tady na zemi, situaci, která předtím byla v tom dvouhodinovém sledování součástí mnoha myšlenek, mnoha lidí, kdy tehdy samozřejmě ta mrazivost toho, co by se dělo, kdyby to bylo opravdu, prožívali mnozí lidé a neuvědomovali si, že sledováním těchto filmů a účastněním se svými emocemi na tvoření myšlenkových forem a myšlenkových citových útvarů vybudovali něco, co se jen tak samo nevymaže, co se nestratí a co ve výsledku, když přijde nějaký spouštěč, tak se na nás vyleje zpátky jako opravdu ten veliký šplíchanec té toxické energie, která někde zůstala viset. Já tohle vidím, ten nejhorší dopad je celková, jako ta mediální, současné mediální, jako kdyby působení, když si představíte zase, kolik miliard lidí se dívá na televizi, a teď pojďme se dívat spíš na náš národ třeba, řekněme, to jsou miliony lidí. A teď tam byly zprávy a už sami lidi říkají, tam jsou pořád nějaké hrůzy, pořád něco ošklivého, pořád to nejhorší, co se může stát. Jakékoliv už teďka i ty weby obyčejné, běžné informační na internetu, zase to je vyvolávání strachu. V podstatě my všichni jsme spoluúčastní, pokud skutečně toto pozorujeme, a necháme se tím ovlivnit. Pokud nějakým způsobem ještě tam většina lidí přileje, jak se říká, toho oleje do ohně, vždycky, když se něco uděje, tak k tomu začnou komentovat, rozum zase vymýšlí, podívej se, co to dělají, to jsou takový a takový. Když si představíme, zase porovnejme si ten svět bytostného a ten svět lidský. Tam je naprosto nepochopitelné v bytostném světě, a bavíme se teďka i o těch vyšších bytostných, takové to lidské strachování se. Všichni vysocí bytostní, a když si dávno to věděli ještě starí Řekové, Římané, aby jim bohové takzvaní pomáhali vysocí bytostní, museli být odvážní. Všechny národy v minulosti odvaha byla brána jako obrovská cnost nebo hrdinství. A toto lidé vlastně vyživovali tyto odvážné nějaké prostě formy, nebo představme si, že všechno je to o energiích, tak tehdy vlastně to bylo úplně na jiné vlně, ale teďka to, co se vyživuje mnoho let, a já bych to vzal opravdu v mnoha maličkostech, to nejsou jenom nějaké takové ty filmy, kde se vraždí, kde jsou nějaké ty hrůzy a detektivky a tak dále, ale i v těch maličkých zprávičkách, tak to je takové to zahrávání si s čertem, se strachem. A teď si představme za ty miliony let, nebo možná tak řekněme spíš statisíce let, bude ještě lepší, kolik se v těchto forem vznikalo a kolik vlastně jich ale vznikalo třeba v minulém století, kdy proběhly ničivé obrovské války a jak se to nesmírně graduje, protože není to ještě tak dlouho, co byly jenom noviny, které četli nemnozí. Potom začalo rozhlasové vysílání, pak televize. A kolik lidí ještě já za svého mládí, a to si myslím, že jsem takový velký pamětník, jsem se na televizi skoro nedíval, protože jsem na to ani neměl čas, měl jsem úplně jiné aktivity. A jak vlastně člověk si krásně svobodně žil, když řešil to své kolem sebe a když se nezabýval právě tím velikým strašením. A to se, myslím, samozřejmě, jak vy říkáte, nám musí velmi nepříznivě nebo bolestně vrátit. Je to tak, že si neuvědomujeme ten dopad, který se nutně dotýká člověka ve chvíli toho, kdy ta
vnitřní naladěnost nás samých se pod vlivem těch vnějších zpráv a vnějšího prožívání neustále ladí namísto z toho našeho potřebného rezonantu sympatiku, to znamená té pozitivní roviny nás samých, té aktivní, působící, dopředu se posouvající roviny, ve které přichází inspirace, nápady, je neoddělitelná od toho ona odvaha, kterou jste zmiňoval. A my se pod vlivem toho vnějšího dění nalaďujeme znovu a znovu do té roviny parasympatiku, který dlouhodobě potom v našem nastavení spouští všechny jemnější systémové záležitosti v našem mozku, to znamená ovlivňuje vylučování nejrůznějších šťáv a látek v těch našich mozkových žlázách, které se neustále vylévají do oběhu krve a ovlivňuje nervový stav našeho naladění. Takže při tom dlouhodobém nastavení té negativní roviny, to znamená obavy, strachu, nejistoty, se dlouho náš psychický stav neudrží v té rovině, abychom byli schopni zpětného ozdravení. To znamená, abychom si všimli, že svítí sluníčko, že krásně zpívají venku ptáci, že začínají kvést první květy stromů nebo jarních rostlinek. Že toto všechno pro nás se ztratí, tak jsme na nejlepší cestě k tomu, abychom se opravdu v té vnitřní rovině začali podobat něčemu, co podléhá té vnitřní korozi, že se opravdu ta naše nastavenost, jakési jistoty, jakési schopnosti být odolnými oslabuje stále více a více. Strach skutečně škodí na nesmírně mnoha úrovních. Uvádí se třeba, že je neurotoxický, to znamená toho postiženého člověka to jakoby duševně otráví. Tahuje to vnitřně a tím se vlastně zablokují ty energetické průplavy, to znamená třeba čakry, které umožňují přijímání těch posilujících pomocných energií v přírodě i odinut. Co je potvrzené i od lékařů, že výrazně oslabuje imunitní systém. To znamená člověk, který se bojí, mnohem spíše onemocní, ale i mnohem spíše umře. Ten rozdíl mezi tím člověkem, který jako je pozitivně motivován a který je výsledně vystrašený, to už byly dávno udělány i velké statistické průzkumy samotnými lékaři. Já teď si nespomenu přesně na počty a ani na místo, ale dodnes si pamatuju, to byl oficiální lékařský průzkum, který byl v nějakých lékařských listech. V nějaké zemi, možná to bylo i Švédsko, popisovali, jak vybrali velkou skupinu pacientů, všichni měli stejné onemocnění, řekněme si, že to je angína. A teďka půlce z těch pacientů, když přišli k tomu lékaři, jim věnoval ten lékař 5 minut času, kdy jim dal ty léky, řekl, pokud nejste alergický na ten penicilin, tak on vám do tolika dnů zabere, on vám pomůže a vyléčíte se. V podstatě pozitivně, řekněme, motivoval ty pacienty. A druhé skupině z těch pacientů jenom podal ten lék bez jakéhokoliv vysvětlení a poslal je domů. A oni zjistili, že u té skupiny pacientům, kterým ten lékař věnoval 5 minut času a uklidnil je, se o polovinu snížila doba nemocnosti a byly mnohem lepší lépe se uzdravili ty lidé, neměli takové problémy. To znamená, strach skutečně působí na všech úrovních nesmírně, nesmírně škodlivě. Tam zase to není vůbec nic nového. Já si osobně myslím, že už nebyli varováni téměř od počátku našeho vývoje o tom, co vlastně způsobuje strach i na těch jemnějších úrovních, to znamená z hlediska těch našich duševních záhalů. Možná, že bych si tady dovolil ještě přečíst, jestli někdo četl spis Efezus, to bylo takové to první údobí, kdy lidé žili na zemi, kdy byli vychováváni jaksi vyššími duchy.
A je tam vlastně popisováno na té jemné úrovni, co způsobuje strach. Vlastně ten jejich vedoucí nebo duch, který je tady na zemi vlastně vychovával, jim říkal, nebezpečí a hrůza, zranění i bolest je projevem zakalení, které vytváříte sami vlastním myšlením, chtěním a konáním. Všichni světlí pomocníci vás varují, podporují vás a ukazují vám v pravý čas nebezpečí. Strach je slabost vašeho ducha a otevírá cesty, po kterých se mohou jemnohmotné útvary, jež touto změnou přitahujete, na vás připoutat a obtěžovat vás. Tíží vás a tísní, stravují jemnou sílu, kterou vám pán daroval, a vy tak škodíte tělu i duchu. Tělo zbavujete sil a ducha zatěžujete. Spočívá v tom nedohledné nebezpečí pro lidského ducha. Proto nepochybujte a nebudete se také muset bát. Jestliže však žebroníte v bázni a strachu, pak zakalujete cesty světlům, kteří vám přivádějí sílu a věšíte na sebe výtvory úzkosti, které tím vyživujete. Nevysílejte žádný strach do světa a pak vás nebude moci žádný strach postihnout. To znamená, v podstatě stále jsme ze všech stran v tom nějakým způsobem vychovávání k té odvaze. A já si myslím, že nikdy není dost o tom mluvit, protože, jak už jsme to o tom tady zmiňovali, ten odvážný je vždycky ve výhodě. I z hlediska tělesného zdraví. Teď si dáme krátkou písničku a po ní budeme pokračovat. Down.
Tak dozněla nám skladba a jsme zpátky u mikrofonu s panem Vítem Syrovým a pokračujeme o našem dnešním povídání, které se váže k tématu duše má neznámá právě z toho pohledu, jak všemu tomu, co se okolo nás odehrává, děje a probíhá, čelit v naladění, které nám nebude ubírat sil a bude nám naopak dávat odvahu a jistotu do toho, abychom vstupovali do každého nového dne s radostnou myslí a se schopností tím vším procházet bez úhony. Já bych velmi rád uklidnil posluchače, i co se týká strašení koronavirem. Jen tak na okraji bych chtěl říct, že jsem kdysi vlastně studoval, měl jsem zkoušku z mikrobiologie, takže já se na to dívám, teďka trošku omlouvám se, jestli budu mluvit odborně jako mikrobiolog. V podstatě ty viry, aby jsme si uvědomili, to není nic neobvyklého. Všechny takzvané mikroorganismy, ať jsou to viry, bakterie, plísně, už jsou to po miliony let předchozího vývoje. Oni mají velmi důležitý jako kdyby úkol v tom koloběhu, protože když jakékoliv tělo, ať už je to lidské, zvířecí, rostlinné, vlastně odumírá, tak je potřeba to přetvořit, přeformovat, aby to mohlo do dalšího koloběhu ty látky, teď myslím hmotné, typický příklad je kompost, tam můžeme naházet všechno možné. A bez těchto malinkých mikroorganismů, můžeme říct, jsou to malinké bytůstky, to ty nejmenší, by se to nepřetvořilo zase v tu úrodnou půdu. To znamená, v podstatě je to bytostný svět, je potřeba si uvědomit. Ten rozdíl mezi nimi je, že třeba plísně vidíme i okem, bakterie jsou vidět běžným mikroskopem a viry dlouho výzkumníci ani nevěděli, co to je, protože je neviděli, ty jsou, většina z nich je tak maličkých, že až po, když se objevil elektronový mikroskop, to znamená, to je velmi citlivý mikroskop, který vidí úplně malinkaté částečky, tak lidé objevili, jak vypadají viry a všechno jsou to vlastně malinké bytůstky. My, protože už jsme mnohokrát mluvili o bytostných, tak aby lidé si uvědomili, skutečně jsou to také bytostní. I tito malí pilní pracovníci, kteří jsou v nás, je známo, že máme asi tak 2,5 kilo mikroorganismů v našem organismu a tam jsou i viry přítomné. Viry můžou být přítomné v takzvaném spícím stavu, to znamená mnoho lidí, ještě bych se vrátil k tomu, že koronavirus není nic nového, je známé mnohé roky dozadu, odborníci ho znali, pouze je jiné číslo. To ještě pro vaši informace, abyste věděli, proč se viry tak mění, oni aby přežili a aby mohli způsobovat tu nákazu, tak se musí pozměňovat, protože na většinu, vždycky, když je nějaký vir nebo bakterie, tak si přirozeně i náš imunitní systém udělá proti tomu nějakou protilátky, to znamená, že to tělo svou obraným nebo imunitní systém zabrání jejich množení. Proto oni se každý rok vlastně mění, jsou zase mnohé tisíce, desetitisíce, je jich velmi mnoho. Ty viry v podstatě oni velmi citlivě reagují, protože se vracíme se k tomu, jsou to bytostní, reagují na lidské činění, podle toho se i mění. Když si uvědomíme, to už jsme mnohokrát říkali, jak působí na bytostné, když jsou lidé agresivní, tak působí i na ty menší bytostné, to znamená i na tyto viry. A samozřejmě i ty viry se stávají agresivnější. Pokud neustále vyvíjí nové léky, tak to platí pro všechny možné mikroorganismy i pro bakterie. Oni se takzvaně stanou rezistentní, to znamená pochopí, že toto je antibiotikum, které jim chce ublížit, nebo nějaký jiný lék a vlastně se natolik pozdění, aby ten lék na ně nezabral. My jsme se tady tohle známe a objasníme si, jak to vlastně funguje. Je známo, že třeba duše zvířat, ale právě i těch nižších organismů přechází, teď se bavíme ještě o zvířatech, které jsou zase méně vyvinutá, jako třeba jsou slepice, můžeme to tak jmenovat, nebo ovce, že o své smrti to zvíře, když zemře tady, tak jejich duše odchází do nějakého shromaždiště, centrály, stejnorodých vlastně duší, někdo to nazývá taky skupinová duše. A to, co tady prožije, to zvíře nebo ten organismus, přináší naspět do té skupinové duše a z té skupinové duše právě proudí zase k zemi
nějaké podněty k těm organismům, které se v těch příštích generacích tady žijí na Zemi. A tohle je vlastně ten způsob, proč se třeba koronavirus objeví najednou na všech kontinentech, protože on už víceméně tam byl přítomný. Jediný rozdíl je v tom, že dříve, prosím vás, nikdy nikdo ho netestoval. Bralo se to jako viróza, jako každá jiná, nikdy nikdo s tím nechodil do nemocnice, málo kdy, už to bylo těžký průběh, ale u těch běžných někteří lidé s tím chodili ještě do práce, někdo si lehl doma, vyležel to a nikdo nevěděl, jestli je to nebo není koronavirus. A samozřejmě ty viry se vyvíjí, mění a jeden z nich, těch druhů, se nazývá jako koronavirus. Je to, opakujem, přirozený mikroorganismus, který už je velmi dlouho. Říká se, že mnoho lidí je může mít i v těle, ale vůbec se nemusí projevit. Pokud ten člověk je v tom pozitivním nastavení, pokud má dobrý imunitní systém, pokud skutečně jak si usiluje i v tom správném z hlediska toho duchovního nastavení, tak ten vir tam vlastně je něco jako takový. Obecně i mnozí moudří lidé mluvili o tom, že viry velmi často jsou jakýsi, že nás jako jenom chtějí přeskoušet, jestli už jsme nějakou danou situaci zvládalo. Slyšel jsem, když se vyprávění týkalo se to viru žloutenky, hepatidy. A že vlastně mnoho lidí je má v sobě ty viry a vůbec nemusí dostat žloutenku, pokud žijí správně. Pokud v tom vnitřním nastavení jejich názory jsou špatné, jejich činění je špatné, tak se najednou ten vir jako kdyby rozmnoží, on se množí v buňkách. To je ten rozdíl proti bakteriím, on sám vlastně nemůže přežívat, ale musí nainfikovat to jádro DNA a tam vlastně přinutí, aby sami ty buňky pro ní pracovaly. Ale jenom u těch lidí, prosím vás, kteří nějakým způsobem se tomu odevřou. Nečistotou v myšlení, v jednání, v konání, ale i právě strachem. To je velmi důležitý moment si uvědomit, že ten může mít mnohem destruktivnější dopad než samotný vir. Samozřejmě připomeňme, že k tomu, co zde hovoříme, nemá platit to, že bychom zpochybňovali ani na chvíli takové věci, jako je hygiena nebo schopnost udržovat čistotu a jakousi vnitřní i vnější schopnost být ohleduplný vůči druhým lidem, to znamená všechno to, co nějakým způsobem platí pro to každodenní nastavení dnešních dní, tak nespochybňujeme, ale chceme k tomu přidat to, že by člověk neměl těmto věcem podléhat více, než je zdrávo pro jeho vnitřní duševní stav a to je vlastně to nejdůležitější, proti čemu bychom se měli v dnešní hektické době neustále vnitřně vyzbrojovat nebo mít jakousi vnitřní jistotu a pevnost v tom pozitivním radostném tvořivém naladění, protože ono je východiskem pro mnoho situací, které, když k sobě připustíme ten vnější tlak toho negativního nebo toho destruktivního, tak skutečně tomu podlehneme daleko snáz, než když se vůči tomu dokážeme vnitřně vyzbrojit a nést si to vnitřní optimistické naladění. Je to tak, jak říkáte, já i na svých stránkách uvádím v tom posledním článku, že samozřejmě nechcem zpochybňovat právě takovéto i praktická opatření. Dokonce, to už jsme, myslím, říkali v některém z minulých pořadů, že jsme doporučovali, nebo aspoň já, to můj názor, aby se lidé pokud možno vyhýbali místům, kde je najednou moc lidí a aby tam déle pobývali, pokud se tomu můžou vyhnout. Je mnoho i pomocných prostředků, jak posilovat imunitu. Zase se o tom dá dočíst na mnoha místech. V přírodě právě z jarní příroda nabízí tolik prostředků, které nám i pomáhají, jak si nejen imunitu, ale i potom, když u člověka třeba se mu zdá, že něco by na něj doléhalo, tak už v tomhletom, i v těchto případech skutečně můžou dovést k tomu uzdravení nebo na pomoci k tomu zlepšení stavu. Tohle všechno je důležité. Tam je si potřeba spíš ale uvědomit právě ten velikánský rozdíl, jak je v tom pozitivním a jak je v tom negativním stavu. Když bych se vrátil k virózám neboli chřipky, to je takové to běžné, co si lidé pod tím představí. Představme si ten rozdíl,
Když někdo dostane virózu, a opakuji, nebudem rozlišovat, jestli je to koronavirus nebo nějaký jiný druh viru, kdo zažil třeba v loňském roce nebo předloňském roce některý, kdy ještě se nemluvilo o koronaviru, ale kdy měl některé z těch opravdu silnějších sypek, tak mnoho lidí mi říkalo, že při tom málo umřelo, byli to mladí lidé, měli velké problémy, a to nemluvím o těch těžších onemocnění, jako je třeba zápal plic, který jsem taky prožil, byl jsem v nemocnici a člověk vlastně, když vidí i co se kolem něj děje, tak je to velmi intenzivní. Tohle všechno vlastně je známe, ale teďka důležitá je jenom ten obraz si představme, jaký je rozdíl, když teda člověk dostane virózu nebo chřipku. A teď, jako to bylo dříve v minulosti, většina lidí teda, kdo už se cítí hůře, si lehne do postele, teď si vaří nějaké čaje vhodné, zase i popisuju, které na těch, v tom posledním článku, a bere ještě nějaké třeba vitamíny, což je všechno v pořádku, má dobrou domácí stravu, má své prostředí, no tak většinou po několika dnech nebo týdnech se to uvede do normálu. Co vlastně se teďka stalo? Lidé jsou v panice a skutečně jaksi se najednou předimenzovaly nemocnice, tam už se o ně nestarají jako předtím, i když byly ty infekční onemocnění, nikdy nikdo na sobě nenosil skafandry, roušky, ochranné štíty, prostě ty pracovníci, jen operatéři nosili roušky. Prostě se o ně starali, ty lékaři sami vlastně už byli chráněni i tou touhou pomáhat, protože mimo jiné nesmírně účinná i z hlediska energetického je touha pomáhat druhým. Vlastně v tu chvilečku člověk už se sám na sebe tolik neorientuje, ale na druhé. A pokud ale ty lidé teda byli, s tom jsou ten rozdíl, když jsou správně ošetřované, v pozitivním nastavení, v důvěře, že se uzdraví, tak mají velikánskou šanci na přežití. Pokud jsou v těch přeplněných nemocnicích vystresovaní, kde už začínají skutečně, se velmi často člověk setkává teďka s velmi těžkými, nebo jak bych to nazval, spíš až nepochopitelnými způsoby jednání, když se jeden druhého ohrožuje, tak je třeba si uvědomit, že takovýhle člověk, který je takto oslabený a třeba je starší a má nějaké jiné nemoci, tak to tělo jakoby ten boj vzdá a raději zemře a ta pravděpodobnost úmrtí je mnohem vyšší. Já jsem přesvědčen, že na strach v podstatě, dokonce, že ten strach způsobuje mnohem víc úmrtí než nějaký mikroorganismus. Takže z toho vlastně vyplývá, že skutečně bychom měli přestat být nějakými vystrašenými zajíci, kteří se někde krčí, ale odvážně něco začít dělat, a to v tom hrubohmotném, tělesném, fyzickém. Správně už tady pan Souda říkal, hygiena je nesmírně důležitá, souhlasím naprosto s tím, nikdy téměř nemůže to tělo udržovat v takové čistotě, v jaké bychom měli, jak by to bylo chtěné. Je mnoho věcí, které my můžeme dělat k tomu zlepšení, ale samozřejmě to jenom v tom správném nastavení, v tom aktivním a ne v tom stavu paralyzovaném, kdy člověk jenom doslova jako čeká, kdy už pro něj jako přijde smrt, to je skutečně doslova, jak už si téměř, kdyby ten člověk si podepsal svůj vlastní rozsudek, to ne, musíme být v tom pozitivním, v tom správném nastavení. Chceme-li se uzdravit, samozřejmě. Samozřejmě, že ten stav, který prožíváme, tak je nenadálý, je v určité posloupnosti nesmírně jako prudký, jako kdyby se opravdu přihnal vichr nečekaný, který přináší s každým novým dnem zprávy události, které mnoho lidí zaskočí, a v tomto směru je samozřejmě, že udržet si tu vnitřní hladinu v jakémsi klidu, rozvaze, v tom, že si člověk udrží jakousi schopnost nadhledu a respektu k těm všem záležitostem, které ho obklopují, tak, aby jimi procházel, ale nepodléhal jim, tak je velmi těžké a je potřebné držet si to nastavení, které můžeme spojovat s tím, neustále si dokázat v sobě udržet
radost, schopnost i žertování nebo jakéhosi čistého vnímání právě té energie, která přichází z přírody právě v tom zvláštním období, kdy my se potýkáme s něčím nečekaným a silným, tak té přírodě překypující energie a tak dokázat se radovat z každého paprsku sluníčka, z každé chvíle, kdy smíme tělo vystavit tomu slunečnímu záření a kdy můžeme střebávat všechnu energii toho stále sestupňujícího příjemného tepla ze slunce, tak se všem těmto pozitivním energiím otevírat co nejvíce a čerpat z nich sílu a mít z nich radost, předávat tuto radost druhým lidem, nést v sobě optimismus a schopnost toho, abychom i druhým dokázali vlévat naději, že se to všechno přežene a stane se to minulostí, tak aby všechno toto bylo v nás jako něco samočinného, co je od nás neoddělitelné, a abychom si dokázali udržet tuto energii nejenom přes ten den, kdy svítí slunce, ale i v noci, kdy doléhají ty formy jistých fantomických druhů na člověka s jakousi větší tíží a větším tlakem, kdy je najednou jakoby opuštěn tím slunečním světlem, tak abychom i v tomto čase dokázali nechat naše tělo odpočívat hlubokým spánkem a nenechali ten náš rozumový systém neustále běžet dokola jako něco, co se probírá tím vším, co nás potkalo během dne, ale abychom opravdu s klidným vnitřním naladěním dokázali usnout a spali posilujícím hlubokým spánkem, který je nesmírně, nesmírně potřebný právě v těchto dnech a především na jaře, kdy naše tělo právě ve spánku čerpá spoustu energie, kterou potom potřebuje v dalším roce. Je to tak, a tam ještě aby dal jednu věc, to radostné nastavení, takové to právě to v tom správném, to je to, co potřebujeme, protože pokud se nechá někdo vtáhnout do toho víru strachu, a to spíš jenom bych upozornil, jak už jste tady zmiňoval v noci, jsme se o tom tady povídali předtím, že můžou mnohem více útočit fúrie a jiné tyhle ty démonické formy, tak proto i mnoho lidí se nesmírně bojí v noci něčeho, ani neví pořád něčeho. A ještě dodat jednu věc, ze strachu vzniká nenávist. To je potřebné si uvědomit, kolik lidí v této době, zase nechci rozebírat ty zprávy, myslím, že na ně mnoho lidí narazilo ve světě, teď nemyslím třeba u nás, ale už i zde začínají být vůči sobě lidé takhle ty nesmírně škodlivé emoce, jako nenávist. A upozornil bych rovnou i posluchače, protože pokud někdo třeba se dostane pak ke zprávám, najednou zjistí, kdo zatím stojí, teď si řekne, teď nás podvedli. A uvědomit si, co vlastně by z té nenávisti mohlo vyrůst, pokud se lidé nepřepojí na to správné. V tomto směru platí to, co jsme říkali, že všechno to je spojené právě s tím pozitivním, jasným, harmonickým nastavením člověka v tom, že on nepodléhá ničemu zvnějšku bezdůvodně, že on všechno je schopen v sobě zpracovat, rozklíčit, nějakým způsobem si z toho vyvodit vždy rozhled a jasný nadhled svého dalšího kráčení těmi dny, které jsou před ním, a i tím, aby si držel ten jakýsi vnitřní jas, který by z něho nikdy neměl vymizet. V tomto směru každý, kdo čestně a opravdově přistupuje k této rovině toho vybojování si té své jistoty, důvěry a vnitřní velikosti, tak se k němu snáší všechny pomoce, které jsou nachystané v těch výšinách, a oni mu nedají ani na okamžik, aby se mu podlomila kolena, protože všechna ta nádherná energie a síla může člověkem prostupovat a povzbuzovat ho na jeho cestě. A takové pokračování nebo postupování vpřed spolu s tou zmiňovanou odvahou a vnitřním hrdinstvím, tak člověka pozvedá zase stále výše k tomu jasnějšímu duchovnímu
rozhledu, který v sobě nese i všeobsáhlou míru plnost a schopnost toho dokázat i v těch nejsložitějších situacích snést své nastavení tak, aby dokázal být tím, kdo nevstupuje do toho rozhodování těch velikých zákonů stvoření, ale ze sebe vysílá schopnost jakéhosi čistého proudění, ve kterém je obsaženo právě odpuštění a schopnost toho, aby z jeho strany nevznikal ani jediný záchvěv něčeho, co by se dalo nazvat negativním. Je to tak, vlastně ten hlavní boj se odehrává vždycky v tom neviditelném, nejprve v našem nitru. Pokud se jen o tom strachu, tak my skutečně nejdřív musíme ze svého nitra doslova vykořenit strach, nahradit ho tou odvahou, skutečnou odvahou, hrdinstvím. A potom ještě je potřeba si uvědomit, že v tu chvilku nad námi ztrácí moc jakékoliv temné útvary, třeba démonické, ty útvary, nebo útvary strachu. My proti něm můžeme vnitřní silou účinně bojovat, doslova je odehnat. Je to něco naprosto samozřejmého, jednoduchého. Oni v tu chvilku jako kdyby ztrácí tu půdu, do které by mohli vstoupit. Takže pokud my vnitřně zesílíme, dokud se dokážeme jednoznačně už natolik pevně postavit do paprsku světla, podpořit vlastně tu radostnou odvahu, protože v bytostném světě to je spojeno s takovým radostným činěním. Zase na stránkách Cesta Grálu je nádherný článek, to by asi spíš zmínil pan Svoboda, o jednom vysokém bytostném, který je spojen s paprskem lva. A my vlastně v tu chvilku, když chceme posílit tu svoji odvahu, můžeme prosit i tyto vysoké bytostné pomocníky, kteří už jsou připraveni v blízkosti země a oni chtějí nám pomáhat. Slova jsou připraveni nám pomáhat. Je mnoho zástupů i z hlediska duchovních pomocníků, zase jsou to světlí bojovníci, kteří chtějí, aby světlo zde zvítězilo a ono zde zvítězí. To znamená, když v sobě tu odvahu pevně zakotvíme, tak je jednoznačné, že zvítězíme i v těch ostatních, můžeme to říci, i v těch hmotnějších, hutnějších úrovních, ale prvořadé vlastně musíme v sobě vybojovat a kolem sebe si udržet od sebe všechno to, co by nám mohlo odvádět do té pravé cesty nebo se nás snažit nějak vystrašit, nějakým způsobem zatlačit na ten ústup. Už jsme to tady zmiňovali, to vlastně odvážně vpřed je Bohu milé, to je nádherné heslo a tam si představujeme, že právě v té odvaze a v tom, že se nenecháme vtahnout do toho lidského šíleného činění a právě, že se raději budeme inspirovat od všech bytostných i těch viditelných v přírodě, tak ten náš i běh života, ale doslova i naše fyzické zdraví. Teď je třeba známé, že viry spolehlivě zabijí sluníčko, tak když se vystavíme těm jeho nádherným světlým paprskům, budeme dýchat, budeme se správně o to tělíčko starat a budeme se skutečně hýbat, jak se máme hýbat, tak v tu chvíli se doslova budou dít zázraky, jsem přesvědčen. No a nevím, jestli to zázrak nebo ne, ale jsme na samém závěru našeho vysílání, takže jsme rádi, pokud jste s námi strávili čas až do těchto chvíl a pokud vám to naše dnešní povídání vlilo jen trochu nějakých optimističtějších pohledů vstříc tomu budoucímu času, který je před námi, tak nás to bude velmi těšit a budeme mít radost z toho, že ten náš čas, který jsme strávili takto na dálku s vámi, měl význam, měl smysl a to je pro nás velkým povzbuzením zase zpět, abychom chystali další pokračování pořadu Duše má neznámá. Teď poprosím pana Sirveho úplně na závěr povědět něco, abychom se s vámi pak mohli rozloučit. Já přeji všem posluchačům, aby i v té době, která může někomu připadat velmi náročná, si našli něco smysluplného, co můžou udělat, ať už je to třeba práce na zahrádce. To má veliký význam, protože skutečně, jak už to bylo na začátku, pan Svoboda zmiňoval, ty nádherné, velké, bytostné pomocnice, oni
nám v této době právě doslova dávají tolik toho požehnání a my, když se s nimi spojíme a budeme spolupracovat i tím, že skutečně kdo může, teda alespoň samozřejmě, kdo nemůže, tak aspoň do přírody, do lesu, ale kdo může na té zahrádce, tak to je užitečná činnost. Myslím si, že to prospěje jak nám, posílíme tím spolupráci s bytostnými a budeme dělat něco užitečného. Takže každý vlastně má tu možnost se nějak zapojit do toho tvůrčího procesu radostného probouzení veškeré přírody v tomto čase. Tak, jsme na samém závěru a tak, co bychom vám popřáli, abychom si v sobě drželi stále ohleduplnost vůči druhým lidem, abychom měli respekt k tomu, že skutečně mezi námi mohou být lidé, kteří jsou slabší, mají slabší imunitu a naše jednání nebo naše počínání by je mohlo ohrozit, takže v tomto směru buďme ohleduplní, držme si nadhled, držme si jakousi vnitřní radostnost, kterou můžeme potom předávat druhým lidem jako ten jas hvězdy naděje a jak už to bývá v našem rádiu, tak se s vámi rozloučím tou naší známou větou. Věřme, že bude lépe a dělejme věci tak, aby lépe bylo. Krásný večer. Naslyšenou.